Já bych vám v krátkosti představil portál knihovny.cz a potom se zaměřím na práci s identitami, jakou na portálu provádíme. Portál má tu hlavní základní myšlenku, která už pochází vlastně, je víc než 5 let stará, umožní přístup ke službám, fondům a informacím o českých knihovnách z jednoho místa. To znamená nejenom informace, ale hlavně poskytnout, zprostředkovat i ty služby, které knihovny poskytují na jednom místě. Což je samozřejmě větší výzva, než jenom sebrat metadata a vyhledávat v nich. Portál vyvíjíme vlastním týmem v MZK, provozujeme to v MZK. Od letošního roku jsme dostali už do rozpočtu peníze na to, abychom tento portál mohli provozovat a vyvíjet z vlastního rozpočtu. Předtím to bylo jenom z projektu. A pořád ještě nám běží nějaké vývojové projekty, které ten portál mohou vylepšovat. Už teď víme, že portál splňuje kritéria Research and Scholarship, i když využívá komerční služby, které sami ty kritéria nesplňují. Byla o tom rozsáhlejší diskuze mezi těmi, kdo rozhodují, ale nakonec se povedlo. Služby portálu jsou zaměřené na vyhledávání v domácích a zahraničních zdrojích. Ty domácí zdroje tam budujeme vlastní index, zahraniční zdroje převážně nakupujeme přístup do indexu. V této chvíli je to index EBSCO. Zprostředkováváme takové ty základní služby knihoven, objednávky, rezervace, prodlužování výpůjček. Umožňujeme uživatelům, aby se na portálu dělali seznamy oblíbených zdrojů, získávali citace. Důležité jsou samozřejmě odkazy na plné texty, protože ty plné texty teď jsou rozptýleny mezi řadu digitálních knihoven v Česku. A aby jsme uživatelům usnadnili přístup k informacím, tak pokud mají za registraci ve více knihovnách, tak podporujeme právě zlučování identit, tak aby se mohli jedním přihlášením dostat na informace o svém kontě ve všech těch zapojených knihovnách. Teď je jich 34, pracujeme na zapojování dalších knihoven. Teď máme zapojený v podstatě všechny velké centrální knihovny, národní knihovnou počínaje přes národní technickou, národní lékařskou a tak dále. Všechny krajské s výjimkou Pardubic, které zapojíme zakrátko, a některé regionální knihovny a řada dalších převážně městských knihoven je v různých stavech zapojování, protože ten proces je poměrně složitý. Tady je vidět i další databáze, které máme. Zmínil bych full texty z České digitální knihovny, což je agregátor digitálních knihoven Kramerius v České republice. To znamená, že indexujeme full texty z více než 50 milionů stránek, spíš 60 toho, co bylo u nás digitalizované. Data z knihoven sklízíme denně, to znamená, že se tam objevují aktualizace víceméně okamžitě. Deduplikujeme záznamy, obohacujeme je pro indexaci o nějaké další údaje, většinou o údaje o autorech a podobně. Řazení výsledku vyhledávání dle relevance, které nám umožňuje Solr, tak ještě pořád není v knihovních systémech úplně standardní, takže to je taky jeden z přínosů toho portálu. Poskytování informací o dostupnosti svazku řešíme v reálném čase dotazem přes API, to znamená, když si zobrazíte tu knížku, tak víte, jestli v té knihovně je v té chvíli dostupná nebo ne. Přes API taky přistupujeme k uživatelskému účtu a službám. S tím, že uživatel získá jenom ty služby, které mu ten knihovní systém té domovské knihovny dovolí. A index zahraničních zdrojů integrujeme do portálu přes jejich API, takže z hlediska uživatelského rozhraní je to všechno hodně podobné. To je krátká zmínka o GDPR. Na jaře jsme museli dělat nějaké úpravy, aby jsme opravdu neřešili problémy, že logujeme údaje, které bychom logovat nemuseli a podobně. Co se ukázalo jako největší problém, nebo co je nejsložitější, tak samozřejmě spousta knihoven ještě dnes nepoužívá HTTPS. Ty, co jsou zapojené do portálu, tak ano, ale vzhledem k tomu, že v České republice kolem 6000 knihoven a víc než polovina má webové stránky a řada z nich umožňuje přihlašování, tak ten stav, kdy významná
neříkám, že je to, nejsem teďka schopen říct, kolik to je, ale byly to desítky procent, které ještě nebyly na HTTPS nedávno. A tam, takže tam se snažíme ty knihovny motivovat, aby postupně na HTTPS přešly. Co se týče spolupráce s EduID, tak od počátku jsme počítali s tím, že vlastně ty knihovny, které se zapojí, tak jejich uživatelé budou mít identitu v EduID prostřednictvím nějakého identity providera, který ta knihovna provozuje. To před několika lety platilo jenom pro největší knihovny. My jsme se snažili udělat něco pro to, aby se ty knihovny do EduID zapojily. My reálně od identity providera si bereme jenom EPPN jako jednoznačný identifikátor a v případě, že se EPPN liší od identifikátoru v knihovním systému, tak potřebujeme ještě identifikátor toho uživatele v knihovním systému. A potom už vlastně všechny ostatní údaje o tom čtenáři získáváme přes API toho daného knihovního systému. Takže vlastně z hlediska nároku na IDPčko jsme celkem nenároční. Knihovny mají samozřejmě z řadu specifik, některá už tady dneska padla. Účet v knihovně není permanentní. Jakmile propadne registrace a uplyne nějaká ta doba, od obvykle tak kolem 2 let, to bývá někdy kratší, tak dojde ke smazání údajů o uživateli. Když ten uživatel potom přijde znova, tak dostává úplně nové údaje, protože vlastně ta knihovna o něm nic neví. Samozřejmě další věc je různý přístup k autentizaci uživatele s propadlou registrací, to znamená, ten uživatel ty údaje ještě v knihovně má, včera mu propadla průkazka, některé knihovní systémy odmítnou toho uživatele autentizovat, to znamená, že on se ani vlastně nedozví, co se děje, že se najednou nemůže přihlásit, protože má propadlou registraci. Žádný z rozšířených knihovních systémů u nás neobsahuje standardně implementaci IDP s podporou SAML, takže vlastně v případě knihoven s Alefem ty si to rozjížděli v minulosti sami a pro ostatní knihovní systémy, aby se to pohnulo, tak jsme začali provozovat IDP gateway mezi rozhraním NZIP, které vlastně všechny knihovny nebo knihovní systémy museli naimplementovat kvůli zapojení do portálu a provozujeme to na bázi Simple SAML PHP, protože už jsme v MZK předtím měli s ním zkušenosti, takže se tím lišíme od, řekněme, většiny dalších institucí, které jsou ve federaci. Máme samozřejmě potom problém, že není moc vývojářů u nás, kteří by Simple SAML PHP znali a s kým bychom mohli spolupracovat. Takže pokud někdo takový jste, tak rádi budeme spolupracovat. Co se týče dalších specifik, a to je asi největší současný oříšek, jsou instituce, které jsou ve federaci, ale jejich knihovní systémy jsou nezávislé a používají úplně jiné identifikátory pro uživatele, než ty, které používají IDčka ve federaci. Protože obvykle je to tak, že jsou ty systémy napojené na informační systém dané buď ústavu akademického, anebo univerzity a ten knihovní systém je nezávislý. Někdy dochází k tomu, že třeba se importují data o studentech a zaměstnancích do toho knihovního systému, ale když pak přijde člověk z ulice a zaregistruje se v té knihovně, protože ta knihovna je zároveň veřejná, tak o tomhle uživateli už to IDPčko té organizace se nedozví a tím pádem tento uživatel se vlastně nemůže přihlásit na náš portál tak, aby jsme mu mohli poskytnout informace. Další varianta je, že vlastně ten systém vůbec nekomunikuje s tím informačním systémem dané univerzity, takže ta knihovna si vytváří ty údaje sama, tak jak tam ti studenti přicházejí a pak je v podstatě úplně nemožné jinak než nějakou dlouhou ruční analýzou porovnáváním jednotlivých údajů spárovat ty údaje a pro tento případ tak jediné, co nás zatím napadlo, je, že prostě budeme uznávat i IDPčka, které zprovozníme pro danou knihovnu vedle nebo mimo federaci
a umožníme těm uživatelům knihovny dané se přihlašovat tímto způsobem. Samozřejmě to znamená, že ten uživatel pak najednou u nás se přihlašuje, vypadá to pro ně jako přihlášení do federace, ale přihlašuje se údaj z knihovny a když potom chce jít třeba do elektronických zdrojů, tak se musí přihlásit údaj, které má v univerzitním systému, ale nevíme, jak jinak bychom tohle z toho mohli v této chvíli řešit. To, co je podstatné, a zmiňoval jsem to teď, je to, že tím, že jsou uživatelé knihoven ve federaci, tak mohou snadno přistupovat k placeným zahraničním zdrojům, protože ty české většinou zase nepodporují šibolet nebo vůbec federativní přihlašování, myslím, s jednou výjimkou. Takže převážně se to týká zahraničních zdrojů a tím pádem se to týká převážně studentů vysokých škol nebo akademických pracovníků. Už jsem zmiňoval, že většina knihovních systémů nedokáže být IDPčkem, většina knihovních systémů nedokáže být ani service providerem, to znamená, že i když my jim zprovozníme IDPčko, tak ti uživatelé se stejně nemůžou využít výhod single sign-on tak, aby se přihlašovali i do svého knihovního systému doma pomocí přihlašování jednoduchého nebo jednorázového. To, co ale přinášíme, je právě třeba pro ty knihovny, které sami svůj knihovní systém neprovozovali na HTTPS, to znamená, že vlastně když provozujeme my pro ně IDPčko, tak by mohli využít toho, že to přihlášení je bezpečnější, než když nechají ty uživatele přihlašovat přes nezabezpečený web. Ale většinou tady tohle, když už je přimějeme k tomu, aby se zapojili do portálu tu knihovnu, tak zároveň ona si přechází i na HTTPS, takže tady tahle výhoda se většinou neuplatní. To další věc potom je, že v IDPčku knihovního systému většinou nerozlišíme, kteří z registrovaných čtenářů dané knihovny jsou zaměstnanci knihovny. To znamená, že my nejsme schopni potom jim dát příznaky typu employee nebo podobně. Takže potom ti zaměstnanci nemůžou využívat třeba další výhod členství v federaci. Ale tam bohužel není žádný standard, musíme domlouvat s jednotlivými knihovnami vlastně, jak bychom poznali, kdo je zaměstnanec a kdo není. Propojování účtu jako takové u nás funguje tak, aby bylo pro uživatele co nejpochopitelnější a nejsnadnější, takže uživatel si může účty libovolně spojovat a rozpojovat, z portálu je mazat a podobně. Vzhledem k tomu, že na ty účty většinou u nás nejsou navázané žádné kritické služby a podobně, tak to nevadí, že si občas smaže účet a potom si ho zase vytvoří na portále, maximálně přijde o své oblíbené dokumenty a podobně. Tady je ukázka, jak to vypadá. Uživatel se přihlásí jedním účtem, pak si klikne na přidat další identitu, vybere si další identitu, v tomto případě moje ID, buď už jsem na moje ID přihlášený, to znamená, že uvidím to okénko, které je vlevo, anebo se teprve musím přihlásit, uvidím okénko, co je vpravo, přihlásím se a vidím, že mám identity spárované. A zase kliknutím na to tlačítko odpojit identitu si můžu ty identity rozpojit. Pokud odpojím identitu knihovny a zůstane mi tam jenom identita sociální sítě, tak mě to upozorní, že je to sice hezké, ale vlastně nejsem členem žádné knihovny a tím pádem musím počítat s tím, že služby portálu budou omezené. Propojení s účty sociálních sítí má sice výhodu v tom, že se můžu přihlásit, nemusím si pamatovat třeba složité jméno a heslo do knihovny, které obvykle bývá číslo průkazky nebo něco takového. Ale když jdu do placených zdrojů, tak mi to nepomůže, protože vlastně ten identity provider, pokud je sociální síť, tak pokud si to na straně poskytovatele těch článků nepropojím zvlášť, tak vlastně on řekne, že prostě tato entita nemá žádnou smlouvu a vůbec se mnou nebaví. Takže pokud ten uživatel odchází potom někam mimo portál, tak stejně musí měnit svou identitu, pokud chce jít do databází, které jsou svázané s nějakou konkrétní identitou. Ale to je problém, který nejsme schopni vyřešit.
Tady ještě ukázka další možnosti propojování účtu, která vlastně tento problém trošku řeší. To znamená, uživatelé Moravské zemské knihovny, když se přihlašují, tak si můžou zvolit přímo v tom přihlašovacím okně přihlášení přes moje ID, a pokud mají ten účet spárovaný takhle, tak vlastně i když se přihlásí přes moje ID, tak náš identity provider je považuje za korektně přihlášené, a tím pádem je tam vyřešený ten problém, že ten uživatel se dostane, přestože se přihlásil přes moje ID, tak se dostane do těch elektronických zdrojů, které knihovna předplácí. Další návazné služby, které už stojí mimo portál, tak teď je to hlavně připravovaná služba Získej, to je vlastně portál pro meziknihovní výpoční službu, který vyvíjí a provozuje Národní technická knihovna. Je to úplně nová věc, teď je ještě před spuštěním ostrého provozu. My pro ně máme připravené API, přes které jim umožňujeme vyhledávat u nás, dáváme jim informace o dostupnosti exempláře v jednotlivých knihovnách a informace o členství uživatele v knihovnách, a ten uživatel, když si chce objednat knížku z nějaké knihovny, kde není zaregistrovaný, tak bude moci využít právě toho té funkce Získej k tomu, aby si tu knížku objednal se nějaké vzdálené knihovny. Ta služba samozřejmě bude záviset na tom, aby se do ní zapojilo větší množství knihoven. Teď se chystají smlouvy a věříme, že se to povede na obou stranách zprovoznit. My v Moravské zemské knihovně teď vystupujeme vlastně jako provozovatel řady identity providerů i service providerů. Spolupracujeme nebo začínáme spolupracovat s vývojáři jednotlivých knihovních systémů na tom, aby postupně se ty IDPčka provozovaly přímo v těch knihovních systémech. Uvidíme, jak to půjde. Nejdál je teď systém Koha, který je open source a který kolegové už dostali do stavu, kdy jim to IDPčko tam funguje. Blízko jsou ale i některé další systémy, takže snad se i změní tohle z toho, že nebudeme muset pro všechny provozovat IDPčko, a bude to standardní funkce knihovního systému. To, co stojí ještě za zmínku, kategorie v rámci EduID, Research and Scholarship, kde jsme se stali členy, nebo tam byli zařazeni v průběhu konce loňského roku, jak už jsem zmiňoval, a teď se připravujeme na Code of Conduct a SIRFTY, který předpokládám, že to by věděl asi Jirka, kde to ještě bude nějakou dobu probíhat. Z naší strany se musíme ještě doladit nastavení IDPčka, aby jsme posílali všechny požadované atributy, a myslím si, že se tam dostaneme. O tom z hlediska dalších kroků plánujeme začít zapojovat univerzity a městské knihovny ve větším množství. Průběžně pracujeme na zvýšení robustnosti a rychlosti, protože teďka jsme zaznamenali za poslední půl rok poměrně velký nárůst uživatelů, takže se snažíme o větší paralelizaci, jak na úrovni solaru pro vyhledávání, tak v dalších částech toho portálu. A chystáme v rámci toho i nové řešení doporučování literatury tak, aby to bylo méně zatěžující při dotazech těch uživatelů. To je všechno, děkuji za pozornost.